Moje druhý video zase Stickvar. Dneska by to mohlo být trošku delší tady to video, protože bude mít taky delší kolo. A ještě bych vás chtěl poprosit si dáte like, odběr a ještě především k tomu komentář. Budu za možná zítra a možná pozítří natáčet Roblox, Minecraft a Fortnite. Z Fortnite už mám 2 videa, a Stickvar a ještě prostě jiné hry. Můžete napsat challenge do různých her, který budu moct dělat. Tak, jdeme to. My si dáme úplně první kolo. Včera bylo to nejsnadnější z celý jako hry a my si jdeme zahrát to první kolo. Takže tady nás budou učit, jak hrát. Takže já vás chci jenom se vám omluvit, že to nebude jako normálně, že tam budeme posílat vojáky, jaký chcem, ale jenom jedny. Jo? Takže se vás omlouvám, ale nevadí. Tady ještě to učí vlastně, jak hrát. Tady ta textura vypadá trošku jinak těch vojáků, protože to byl začátek. Vždycky tady ta první hra je, že vás tam prostě učí. Ať je to jakákoliv hra. Takže, jdeme. Tady mě učí, jak to udělat teda. No. Už tady na nás první voják. A my jdeme na něj. On zdrhá. A na nás jdou jiný. Ale my. Protože si nás poslal posily, tak my nebudeme poslouchat tady toho pána a jdeme jim rovnou zničit všechny. Tady to video asi nebude úplně teda dlouhý, jak jsem říkal na začátku, ale to je jedno. Tak, vyhráli jsme a dejte like a odběr a uvidíme se v dalším videu. Čau.